Jiný, víš co, sám ty pičovinky, vole. Pozor, ne. Sapneš, tady jsme se ten rouš, prosím. Já si dám jiné. Nesapuj toho prista ještě, jak dostane náš prista? Teď ho sapně asi, no, no jo, oni možná půjdou open, tak... No. Sorry, jsem to necestil. Mám ten ES. Já dám deep priest tomu rogovi. Nice, nice, nice. Nemůžu dát kýdnu. Trinket půl, jsem nahoře. Mám Garot. A ti gripnu. Jo. Mám bombu. Ty nemáš trinket? Jo, mám deep. Pozor. Vím, že jste někdo dostával, ne? Pozor, on tě přijedne, kurva. Ne, má být nej. Běž o něm, běž. Fake CS. Jo, full ship. Nice, mám tě, mám tě. Pri strinke to máš blindy? Tak blindy. Tak dal cloak, pozor. Dostane ring ten rok. Můžeš žít jiný, jo? Trish firmu. Má full deep. Ale nedám ship, jo? Firneš? Jdu na to. Jo, no, neship. Firni, double. Fir. Mám... Máš blízko. Grip. Ah. Nice. Ha ha.